Blbečku, ty blbečku. Čau lidi, hej, já jsem Žulmen Výhul a tohle je. Tam nikdo není. A tohle je sobotní vycházka na úplně nový objevený krásný místo. Je. Yeah. A to je tohle. Trošku přiblížím. Objevil jsem, jak se konečně dostat na Tasovické svahy, se to tady myslím jmenuje. A na Tasovických svahách vidíte úplně fascinující, úplně všechno. Takže tu vidíte třeba splav, ale taky kopce protější s turistickou vyhlídkou, kde asi zrovna někdo je. No jasně, někdo tam je, hustý, zoom až do prdele. No. Dále to je krásný výhled na Tasovice, ale samozřejmě i Hodonice. Jo, a samozřejmě dále to jezdí průmysl. Všechno jezdí průmysl. No jo, ale žijeme v konzumní společnosti, tak musíme být zjízděni průmyslem. Jinak tady nahoře se nachází krásná louka, kde žere můj pes nějaký sračky. Ukaž, co to máš. Je to klacek. Tak doufejme, že ho nesníš a že si s ním jen čistíš držku nebo něco. Tak. No a nebudu to zdržovat, tak čau.